Světla pískají. Dobrý. 20. Patnáct pryč. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Horizont pravá 1, plot 20, konec obce. Horizont right, levá 6. A pravá 6 je mínus. Pravá 6 je mínus. Jsme tady. 30, levá klid. Levá 6 je dlouhá. Je dlouhá. A horizont půl je dlouhá. Pravá 1 přes horizont do obce, dlouhá 70 let, brzdí pravá 8, 9, tornante. Jdeme do úzkého. 50, right, levá 7 přes horizont. 30, pravá 1. A horizont left, do pravá 4, dvojtá. A tak je dvojtá, pravá 4, dvojtá. 100, jdeme do obce. Horizont left, do pravá 2, hopy. 100, horizont. Doprobrzdíme, brzda pravá 7 na značku, dej přednost. A levá 8, 9, tornante. Levá 3 je dlouhá, 100 right a horizont do levá 2, 100. Brzda levá 7 přes horizont. Levá 7 přes horizont a ne, pravá 7, minus, minus moc kat. Tady levá 7 přes horizont. Hned pravá 7 minus moc kát, utáhne si. 70 most, levá 6 a horizont do pravá 4. Levá 6 a horizont do pravá 4, 100 zarovnáme. 100 zarovnej, horizont brzdí levá 6 minus, trochu kat. Brzda levá 6 minus, trochu kat. Pravá 3, to je pičo klid, 100. Levá 6 a horizont brzdí, horizont levá 8 utáhne. Horizont brzdí levá 8 utáhne a sklidní hormon. 50 left, pravá 7, dům, utáhne, utáhne si, 100, pravá 7, utáhne je dlouhá, za ní je 50, levá 6 dlouhá, ty vole, a horizont full, 50, pravá 6, 50 a tady bude pravá 6, horizont left, 30 a levá 4. Tady levá 4 a levá 6 a za ně levá 6. Brzdí do pravá 6 přes horizont. Brzdí do pravá 6 přes horizont. 30. Levá 7. Utáhne. Utáhne si. 30. Pravá 6 je mínus. Brzda pravá 7 mínus. A pravá 7 je plus. A brzdí levá 8. A brzdí levá 8. A levá 6. Levá 1 přes horizont, 50. Pravá 4, 100. Horizont left do levá 1, 50. Probrzdíme do pravá 6 je mínus. Pravá 6 je mínus, je dlouhá. Je dlouhá pravá 6. 20, horizont do pravá 2 a levá 1. Pravá 2, levá 1, 50. Levá 4 je dlouhá do lesa. Levá 4 je dlouhá do lesa. A horizont full 20, pravá 4, 30. Levá 4 kope, levá 4 kope, do brzda pravá 6, kat, 50, pravá 7 kat, levá 2, levá 2, 50, pravá 6 přes horizont kat, probrzdíme do levé 6 probrzdíme, 30, levá 1, pravá 1, 30, levá 4, trochu kat, 70, brzdíme, levá 8, odboč, levá 8, odboč, a levá 4 kat, pravá 1 na horizont full, levá 2 přes horizont, 50, probrzdíme do pravá 6, povolí je dlouhá středem, povolí středem a horizont do levá 3, 100, horizont full 50, pravá 3 dlouhá na horizont full, utáhne 4 na horizont full, utáhne 4 se, 100, utáhne 4, levá 3 bude, 70 brzdí levá 6 je dlouhá a probrzdíme do pravá 6 kope, utáhne. Do pravá 6 utáhne si kope. 200. Levá 3, 50, horizont do levá 2 je dlouhá. A probrzdíme pravá 4 a brzda. Pomalej. Ano, tady bude pravá 4.
do levá 7 odbočkat. A brzdě levá 7 odbočkat. Jdeme na široké. Tak, jsme tady. Stop. Pravá 1 přes horizont. Do brzda klídek levá 8. Odboč na šoto, totálně úzká na šoto. Tak jo. 50. Pravá 6 a levá 4 je kat. 40. Pravá 6. 30. Levá 6 přes horizont, kat 50. Brzdí doprava 8 za plot. Dej to tam. 100. Left brzdí pravá 7. Utáhne 8. Hned bude levá 8. Hned pravá 7 povolí. Levá 1. 200 right. Brzdí do levá 7 odboč. Levá 7 odboč. Tak jsme tady. 30. Horizont full doleva 3, 100 a pravá 1 a pravá 4, 30 brzda do pravá 6, 30 brzdí do pravá 6, tady bude pravá 6, 30, levá 4, 70, levá 4 přes horizont je dlouhá do brzdí pravá 6, je dlouhá do brzdí pravá 6, 20 brzda levá 7 kat, levá 7 je kat, pravou 1 vypust a pravá 3 na horizont right a pravá 3 a levá 6. 100 probrzdíme do pravá 6 je minus a levá 6 na horizont a levá 6 na horizont a pravá 2 přes horizont a levá 1 brzda do pravá 8 odboč, pravá 8 odboč, 50. Probrzdi pravá 4 přes horizont vypust. 30 brzda pravá 6 a levá 7 utáhne. Pravá 6 a levá 7 utáhne. Tak, jsme v levé 7, 50. Left. Utáhne. Pravá 6, jsou tam svodidla 50. Levá 4 je do obce. 70 brzdí. Pravá 8 odboč. Do levá 8 minus za. Pravá 7 kat. Pravá 7 je kat 100 left. Pravá 7 plus utáhne. Utáhne se. A za ní je 50. Levá 2 a horizont left brzdí. Pravá 6 1. Pravá 6 1. 50. Levá 1 přes horizont vypust. Budeme dolů a levá 4 vypust. A tady bude levá 4 vypust. Za ní je 50, probrzdíme horizont full right, do brzdí, vpravo značka, doleva 6, doleva 6. A pravá 6 kat, brzdí pravá 7 kat a brzda levá 8 dlouhá utáhne. Levá 8 dlouhá utáhne. A pravá 7. A pravá 7, levá 1. 70 lev brzdí pravá 7, minus konec vodidla. Minus je dlouhá, je dlouhá. Pojď. Pravá 1, 50 lev, brzda pravá 6. Tady je pravá 6, cedule, 100. Pravá 1, 100 cíl. A levá 6, 7. Op. Díky, kámo. Krva, jsem to teď zmáčkl. Díky. Tak jsem se teď fakt jako snažil, ty vole.